belong to you. I belong to you. Do just what you want. You're the one I trust. And I'll always be around when I need some loving, baby. No one else. Yeah. Let you down. My jsme zrovna v Olomouci a já tady čekám na Milana, než si udělá nějaké pracovní schůzky. Tak jsem se byla projít v parku a narazila jsem na kočičí kavárnu. A už se mi stýská po Cyrilce, kterou jsem neviděla celý den a celou noc, a tak tady čerpám dopamin z ostatních kočiček. Pš, nikdo jí to neříkejte. A u toho si dávám výborné flat white s mandlovým mlékem. Konec kočičího mazlení a já vyrážím do Šantovky za Milanem. Jdeme si dát ještě oběd a potom už pojedeme zpátky za naší kočičkou, která nás doma čeká. Dámy a pánové, já mám tady dneska speciálního hosta, který za mnou přijel až z Prahy, moji milovanou sestřičku Brigitku. Ahoj. A my jsme se rozhodli na sebe něco prásknout, protože jsme si objednali jeden speciální balíček. Je to merch? Je to merch našeho oblíbeného youtubera. A to bude kontroverzní, ale... A není to můj merch, jo? Já jsem svůj oblíbený youtuber, ale bude to od někoho jiného. Ty jsi můj taky oblíbený youtuber. Ale to je kontroverznější youtuber na české scéně? Ale já souhlasím asi tak s 96% jeho názory asi. A jenom díky němu máme přehled o české scéně. Přesně tak, my jsme vlastně zjistili, že jsme jako Kelišová. Že nás baví drby. Tak nás baví drby a baví nás bizár a není to nic seberozvojového a nedoporučujeme. Bulvar. Přesně, bulvar a ještě zabíječ času, místo toho, aby jsem si ráno prostě pustila něco hodnotného. Těším se na nové video, vždycky přijde nová, kamžitě koukám. Co se dělo, jaká kauza, kdo zas něco posral? Reakční kanál, už víte? Už víte. Tedy český reakční kanál. www.hater.com Unboxing. Já už mám taky svý hejtry, takže můžu konečně nosit mikinu hejtr.
Jo, to nám bude slyšet. Má to být kvalitní materiál, říkáš, ne? Musíme si šáhnout dovnitř. Je to měkké. Takový jako japonský design, to se mně moc líbí. Ale také anime. Hejtr! A youtuber, už víte který? S kuklou? Sibiřan. Jo, zdravíme tě, Sibiřany, já tě tady na tom označím. My jsme taky z Moravy. Jo, a vždycky se směje všem, co mají málo odběratelů, takže... Moraváci drží ale spolu, takže jo. Jako... On se jako nesměje ve špatným, jenom říká, jako ty nemáš žádný vliv, to já nemám, ale budu nosit tvoji mikinu. Asi si to oblečem, ať jo, to jo. Takový anime nenapadný, nevíš pro koho to je, a mě baví. A to tam taky na tom měl video, koukáme hodně, jak se přiznáme, že pak hodně. Na oba kanály. Na všechny. Všechny videa na všech kanálech. Fakt souhlasím s tím, že se mi líbí, když na tom merči není poznat, od koho to je. Mm-hmm. Že jo. To ví jenom zasvěcený člověk, když někoho potkáš. Tak jako když je ručníkový den a potkáš člověka s ručníkem přes rameno, tak víš, že četl stopařova průvodce. Tak 25 stupňů a nemůže mít tu kapucu. S kapucou? Pustý. Ne, je to dobrý, mně to přijde a jako na fakt sport. Fakt super tak... materiál, strašně příjemný. Super materiál, měkoučky. Byla to dobrá koupě, děkujem za tu slevu na ty 200 odběratelů. No, gratulujem. Musím říct, že se mi líbí, když to na tom merči není poznat, třeba i když si kupuju něco jako ze seriálu a tak nechci, aby to bylo prvoplánové, líbí se mi, když je tam nějaký interní vtip, joke, třeba jako kukla, nebo tohle, že vlastně to říká často, že jo, reklama, sám na sebe nejlepší reklama, www.hater.com. Ty budeš velkou reklamu. Já teda za sebe jsem si chtěla vzít i šlajsku, protože se mi to fakt líbilo, připadalo mi to takové inovativní, zajímavý, i když ten hater se ke mně asi teďka bude hodit víc, protože fakt někdy už dostávám bídu a ano. Tak to bývá, tak chceš na spíš... internetu, že? Jak to říká? Jakmile jsi na internetu, tak se nemůžeš říct. Je to moje chyba. Ale já vám povím, proč jsem si nemohla koupit tu šlajsku. Fakt jsem chtěla. Pozor, velké drby. Velký, ale... jak se tomu říká? Reveal. Mě strašně naštvalo, že v té definici bylo holka z Tindru. A já jsem svýho manžela poznala na Tindru, tak přece to nebudu nosit. Jako jsi že... měla tu romantičtější verzi Tinder date, jo. Než co tam bývá asi. A tak je to kolik? Teď je ne, kecám, jak dlouho jsme spolu smělali. To my budeme 7 let, ne? Fakt? Je to už skoro 7 let zpátky, takže asi se ty sítě mění a dneska i ten Tinder funguje jinak. I když za nás taky říkali, že je to sex seznamka, ale... Říkali to od začátku. Jo, ale já znám minimálně 3 páry, co se setkali jako na Tinderu a vzali se, takže to skončilo dobře. Ale přesně, je to asi 1 z milionu. Hej, já nevím. Dneska už to asi vůbec nefunguje. Já mám dohromady tak 3,5 kamarádek a z toho 2 mají taky partnera z Tinderu, takže... To asi bylo, tenkrát to ještě šlo. Ne, ale to jsou novější, ne? To není jak já. Takže jsem slyšela, že to už nejde, já nevím, jak to funguje. Takže Sibiřane, pokud odmažeš tu holku z Tinderu, tak si koupím i šlajska, mikinu nebo tričko. A nebo když tam bude jenom šlajska. Jo, prostě jenom šlajska, bez definice, ano. Moc děkujeme za mikiny. Podzim, to bude velký photoshoot. Jo, fakt jsou super, super a doporučujeme. Alespoň jste se dozvěděli nějakou novinku o nás a já teď zase budu pokračovat dál ve svém beuž kontentu. A já se za to nestydím, mě fakt to baví, mě já baví. Já se na tom tež nestydím. Nečtu Blesk a nekoukám se na televizi, já mám ráda kontroverze na YouTube. Jo, ještě vlastně... To je nová televize vlastně, že? A od chvíle, co se tvoje sestra sama dobrovolně rozhodla tam vystupovat, tak musíme zjišťovat, co se tak děje celkově. Jo, aby jsme věděli, na trhu. Kdybychom chtěli dělat kontroverzi, co tam má být. Jo, nebo... Jak to postavit, takový ten reverse engineering, že? Nebo spíš si dát pozor, čemu se vyvarovat a co nemám říkat, abych tam neskončila taky. Co se nechat v soukromí, nemusíme všechno sdílet, že? Přesně tak. A na jaké kanály koukáte vy? Koukáte se vůbec na český youtubery někdo? Jo, koukaj se na mě, proto si to teď pouští. Já se fakt nekoukám, že jo, kromě Sibiřana, vlastně se koukám jenom na Tadeáše. Tak dejte nám vědět, co byste nám doporučili z českých youtuberů, co stojí za to, za podívání. Je ještě na Mikyře koukám. Jo.
A to je trendy český. Já už teďka strašně málo koukám. Já jsem se tomu dřív smála, vždycky jak ta youtuberka říkala, no já vůbec nekoukám na vlogy a tak, protože natáčím, hej, fakt se to stane úplně, jako ten switch, já teď si prostě natáčím ten svůj běžný den, jak tam piju tu kávu, jak jdu na tu procházku a vůbec nemám potřebu si potom ještě jakoby večer pustit, když celý den na tom pracuju, jak jde na tu procházku a na kávu někdo jiný, takže furt dokola koukám na ty svý vlogy, přitom když je tvořím a... To je pravda, tam na to koukáš dlouho, že jo, furt jak to edituješ. A tak to je třeba, že jo, taky při, buď jsi kreativní, takže třeba jako maluješ nebo vytváříš cokoliv klidně ty videa, tak už většinou pak se to hůř konzumuje, i když ono tady dobrý být v obraze, jako třeba jo, u toho to umění člověk by měl chodit na výstavy, nebo by to měl i chtít vyhledávat, že tě to zajímá, máš rád umění třeba, jo, ale pak vlastně v realitě běžný život, práce, všechno možný. Seš rád, že si namaluješ ten jeden svůj obrazek a když nezapomeneš postat na Instagram. Což jako pak najednou zjistíš, že máš galerii plnou obrázku, který ani nepostuješ, protože to vůbec nezvládáš. Takže je těžký konzumovat a zároveň to vytvářet a pak musíš být, že jo, jsi většinou asi, na jedné frontě. Asi buď ano, chodí to v období. Přesně tak, já jsem měla období, kdy jsem úplně extrémně konzumovala a vlastně celou dobu se tam ve mně tak jako nějak mísily ty pocity, že tyjo, tohle by mě strašně bavilo vytvářet, to bych chtěla zkusit, ale trvalo to prostě x let, než vůbec jsem si troufla a potom jsem se stala zase chvilku tvůrcem a třeba zase za nějakou dobu si řeknu, už toho mám plný zuby a budu zase jenom nějakou dobu konzumovat. To je prostě cyklus jako všechno. Ale potom ti to baví, že jo, třeba video k večeři nebo takhle. Jo, to je jako něco kratšího, občas, že jo, a takhle. Já nejvíc jako u mojí práce grafický, takže multitasking mi nevadí, takže vlastně jsem hodně koukala, nebo koukám pořád na YouTube. Mám milion záložek, milion různých jako i žánrově, jako esejích a tak. Hej, to když jsem dělala na recepci právě, jak jsem byla na tom počítači, že jsem furt koukala na YouTube. Tak jako co máš, sedíš, tak posloucháš, i můžeš poslouchat audioknihy nebo můžeš poslouchat podcasty, ale mám ráda ty videa, občas mi tam sjede v oko, že jo. Já hodně true crime a právě třeba na dojíždění nebo na procházku a potom jinak se fakt snažím co nejvíc bušit do těch svých videí, abych měla aspoň jedno až dvě týdně. Ale zároveň jako tě to baví a těší tě to, že jo? Takže pak už vlastně ti nezbývá, ještě chceš dělat něco jiného, kromě toho tvoření. Ta tvorba většinou zabere fakt hodně času, jak člověk přemýšlí nad tím, jaký video bude, jak ho bude zpracovávat, ale pak chceš mít i ten jako asi svůj život, že jo? Jít si zacvičit, jít ven a tohle někdy a najít v tom ten balanc. My bychom tady vydrželi dělat hodinový podcast, ale máme ve vedlejším pokoji baby. Congratulations, ne sama sobě, protože já jsem teta, nejlepší teta by už. Ale ještě nám neuslo dneska dítě. Abychom vám předali tu message, pokud máte nějakého oblíbeného tvůrce, ať už je to jakýkoliv tvůrce, pokud vytvořil něco, co se vám líbí, nebo ho chcete jenom podpořit, tak si třeba můžete koupit jeho merch, jako jsme to udělali my. Je to super a určitě mu tím dáte najevo, že vás baví. A je to dobrá motivace pro toho tvůrce. Jo, přesně tak. Určitě. Moc děkujeme, že jste se dívali. Že jste... A až přijdu hejty, tak se nemusíš bát. Dáš na sebe mikinu a jsi otočím oblíněná. Se zády prostě. Tak my moc děkujeme za zhlídnutí a doufáme, že nám dáte i palec hore za to, že jsme vám řekli něco z našeho života. Že máme rádi drby. A komentář pro algoritmu. Jo, aspoň smajlíka. Namaste. Podívejte se na tu nádheru, přesně tohle jsou ty největší radosti letních dní, rybíz a třešně od babičky. Mnohokrát děkuju.